Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii plnou překvapení, jak je přináší život. Boj o přežití v saharském pekle. Nebo veselou hru o příhodách pána v nejlepších letech. Jeden děň pro starou paňu, Oáza a nebo Pán na roztrhání. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.